Vítejte u dnešního rozstřelu. Naším hostem je herec Marek Vašut. Marku, dobrý den. Dobrý den. Tak jak už napovídá plakát za vámi, ve čtvrtek vejde do kin film Amnestie, který se odehrává na pozadí společenských i politických změn roku 89 a 1990. Na plátna přenáší největší vzpouru ve vězeňské historii Československa, ta byla následkem amnestie vyhlášené Václavem Havlem. V době, kdy se oslavuje 30 let svobody a demokracie, tak ukazuje i stinné stránky revoluce. Proto se ptám, a to by mě opravdu zajímalo, navzdory tomu, že v Československu ta revoluce proběhla sametově, hladce, myslíte, že vůbec může taková proměna proběhnout, aniž by došlo na to známerčení, když se kácí les, tak prostě lítají třísky? Nemůže. Rozdíl byl ale v tom, že u nás skutečně komunisté nevyseli na lucernách. Ani nedošlo k žádným mstivým útokům, prostě až na třeba zranění nebo tak. A nedošlo ani k něčemu, k žádné takové normalizaci, kdyby lidi lítali ze zaměstnání a tak dál. Prostě si myslím, že to je unikátní v tom, že nepadl ani jeden výstřel, nenadarmo se té přeměně pořádku a režimu říká sametová revoluce. Takže myslíte, že možná tady amnestie a všechno, co jí následovalo, tak je jedno z toho nejhoršího, ale vlastně ani ne tak hrozného, co se stalo? Co bych řekl, že není zdaleka nejhorší takový škraloup. Já si myslím, že to možná proběhlo až příliš sametově. Mně tam chyběl jakýsi norimberský proces s hlavními strůjci toho průšvihu v srpnu 68, ale podotýkám něžný norimberský proces. To znamená, že já jsem si to představoval tak, že ty hlavní zrádci Československa, Bilak a spol, všichni ty, kteří zvali sem sovětskou armádu, aby to získalo nějaké posvěcení, že to není invaze, ale je to pozvání vrcholnými představiteli tehdejšího Československa, aby zachránili socialismus před kontrarevolucí. Takže měl proběhnout nějaký něžný norimberský proces. To znamená, že ti lidé měli být odsouzeni ne spíš třeba nějakým skutečně legislativním orgánem, ale nějakým takovým čestným soudem, který by jim jenom řekl, jste vlastizráci, jste velezráci, jste kolaboranti s okupační mocí, běžte domů a styďte se. To neproběhlo. Myslíte, že je možné to ještě nějakým způsobem retrospektivně udělat? Ne, 30 let po tom, co se to stalo, je pozdě. Teď už prostě tahle ta nová vlna účtování s dobou před 30 lety mně přijde prostě zpozdila. To mělo proběhnout teď a teď bychom se měli pro Boha soustředit na budoucnost a ne teď honit už prostě dávno rozpadlé kostlivce ve skříni. Už je z toho jenom prach na zemi. Co je to, na co bychom se měli tady soustředit? Na budoucnost. Teď? Dívat se dopředu. No, pro mě ano. Jistě je dobré připomenutí, ale to pozdní účtování a hlavně taky je legrační, že ty nejnesmiřitelnější výroky a odsudky jdou prostě od lidí, kteří v tehdejší době mají moc sami máslo na hlavě, nebo jsou příliš mladí, aby si pamatovali, jak to skutečně bylo. Víte, i z osobní zkušenosti vím, že nejsmiřitelnější s minulým režimem byli lidi, kteří opravdu trpěli. Jsem se setkal osobně s pár lidmi, kteří byli zavřený. A myslím, že i nejlepším příkladem je prostě sám Václav Havel. Mně se strašně líbí jeho heslo, pod kterým jsme to tehdy dělali. Já jsem vyjížděl do různých měst na různé akce a besedy a to heslo bylo Nejsme jako oni. Neměl jste možná... Promiňte, ještě řeknu, že tehdy jsem si od Havla myslel, že to je velice naivní. Že by tady mělo být nějaké zúčtování, i když on třeba v té symbolické rovině. Ale čím jsem starší, tím jsem smířlivější a myslím si, že to bylo naprosto dokonalé heslo.
prostě, aby se tady neopakovaly ty věci, které se děly v 70. letech při té normalizaci takzvané. Já právě to, co jste teď řekl, tak bych to možná ještě posunula do jiné roviny a napadlo mě to právě teď, když vlastně zemřel Karel Gott, tak všechny ty negativní hlasy proti němu, které se potom ozývaly v médiích a mnohdy to byly hlasy těch, kteří právě třeba dobu nezažili, osobně ho neznali, opravdu nevěděli všechno o něm nebo o tom, co možná dělal takzvaně za oponou, tak je právě i toto možná, o čem mluvíte? Docela určitě. Docela určitě prostě někteří lidé se považují za morálky vší futrál a odsuzují prostě, aniž by znali veškeré souvislosti. Víte, a myslím, že tam opravdu platilo to, co řekl primas český Duka. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Dál se na to hodí další biblické, kdož jste bez viny, hoďte kamenem. A ještě jedna věc. Vyčítáte bratrovi, neříkám to asi přesně, vyčítáte bratrovi svému třísku v oku jeho a nevidíte trám v oku svém. Takže já jsem hodně smířený. Ty jsi těmi citáty pověstný. Já jsem čekala, kdy přijde první v rozhovoru. Ano, já mám rád citáty, protože to je koncentrovaná moudrost, která skutečně je úžasná. A já si velice rád čtu latinská přísloví a latinské maximy, citáty ze slavných autorů, protože tam vidíte, že o životě, o společenském životě, o vztazích k státu, k mocným, a na druhou stranu k nevyhnutelným aspektům života, jako je láska, zrození, smrt, sociální nerovnost, politická nerovnost. Ti lidé před 2000 lety a i dřív tomu rozuměli úplně stejně, jako my. V tom se svět vůbec nezměnil. A nemusíme jít ani na latinský. Moudrost lékaře Imhotepa, které dává nastupujícímu faraonovi, to jsou prostě věci, které platí dodnes. Velká moudra a nikdo je nikdy nepřekonal. No, otázkou je, kolik mouder naší doby si budou v budoucnu další generace opakovat. Já bych se teď ale ještě vrátila k filmu a než o něm budeme mluvit dál, tak poprosím režii o ukázku. Věřím, že se do této země zase vrací naděje. Připravte se na odchod do cel. Hej, na to nemáte právo. My máme svoje právo! Havla všetci milují, ale je to viac roková hvězda než politik. Časy by asi neprežili, keby prezident bol ďalší Slovák. Jsem se rozhodl vyhlásit poměrně širokou amnestii. Zle to dopadne v každém případě. Ty to zastav, počuješ? Tak to byla krátká ukázka z filmu Amnestie. Já jsem se, Marku, dočetla, že vy jste byl na počátku roku 1990 na zájezdu nebo na nějakém pobytu ve Spojených státech amerických. Je to pravda? Já jsem tam odjel až začátkem června roku 90. Vzal jsem si v Národním divadle, jehož jsem byl tehdy solista a vlastně už několikaletý člen, tak jsem si vzal neplacené volno a odjel jsem do Spojených států na studijní pobyt, který se protáhl na rok a půl, protože jsem si vyjednal už v prosinci 89 stipendium. To byl chytrý krok, tak rychle vlastně hned no, v těch změnách. Nevím, jestli byl až tak chytrý. Ty moji mnohem chytřejší kamarádi v tu dobu skupovali pozemky kolem Prahy. To bylo chytřejší. Tak to je pak otázka, jestli si více vážíte toho, co máte tady, anebo někde venku. No,
To je otázka. Kdyby tam byla nějaká vyrovnanost, že bych nejdřív koupil jako oni pár pozemků kolem výpadovky z Prahy, kde dnes stojí třeba Tesco nebo IKEA, a potom odjel na ten Wander, bylo by to jaksi v rovnováze. Rozumím. No, pojďme k tomu prosinci a lednu ještě zpátky. Když jste tu tedy byl, tak jak jste vlastně prožíval tehdejší události? No, tak já jsem byl, jak už jsem řekl, členem činohry Národního divadla. A myslím, že se nemýlím, protože víte, taky jsem si, když člověk vidí spoustu těch vzpomínek, tak si říkám, jak ta paměť je selektivní a že si člověk často pamatuje věci, které se mu nestaly, a naopak zapomene na věci, které se mu staly. Ale já mám za to, že 17. listopadu, já jsem byl na Albertově, ale na Národní jsem nedošel, protože jsem měl vystoupení. To je mimochodem, já si teď dovolím takovou odbočku jenom trošku, jo, taková legrační věc. Já jsem měl večer vystoupení, kde jsem jezdil se zájezdovkou, kde se zpívaly písně Vladimíra Vysockého. Já jsem četl povídky tehdy současného sovětského autora Žvaneckého. Ale měli jsme tam i pár snad zhudebněných písniček Lawrence Ferlinghettiho a Beat Generation. Tak tam jsem zažil to, že někde nás zakazovali. Ale doba už byla taková, že nikdo neřekl, ne, to je zakázáno. Ale dostali jsme třeba den před vystoupením telegram, musíme odvolat vaše vystoupení z důvodu poruchy vodovodního řadu v našem studiu. Vodovodní havárie. Tak nemůžete přijet. A druhý den na to volá úplně vystrašená šéfová toho kulturního klubu. Prosím vás pěkně, nezlobte se na nás. Víte, nám volali z krajského výboru KSČ, že prostě to vaše vystoupení je z jejich pohledu protistátní, ale zakázat se to nedá, protože jsou tam sovětští autoři, tak budete mít poruchu na vodovodu a to jim napíšete, ano? Takže tak. A tady v Praze to nebylo zakázáno, takže jsem tam měl tohleto vystoupení. A myslím, teď se vrátím k tomu, že vlastně 18. listopadu, kdy byla vyhlášena předtím teda den večer stávka, nebo ten den dopoledne, to už nevím, že Národní divadlo bylo úplně, nebo možná jedno z prvních, který stávkovalo. Protože my jsme snad v té době byli jediný divadlo, který hrálo v sobotu. Nejsem si tím úplně, 17. listopadu byl pátek, nejsem si tím úplně jistý, doufám, že mě historici opraví. Každopádně jsme byli jedno z prvních divadel. A to víte, že to je nezapomenutelný zážitek, když pod vámi, my jsme stáli na Nové scéně, tam je tak prosklená celá, a dole pochodují ty masy a křičí, ať žijí herci, sláva hercům a tak dál. To myslím, že už nikdy nezažiju. To měla být právě ta má další otázka, jakože se ta situace vlastně tolik proměnila za těch 30 let. Dnes už, když herec se veřejně vyjádří k nějakým událostem, a speciálně událostem politickým, tak veřejnost je jako tak lidově pošle, víme kam. No, protože samozřejmě dneska my už nepředstavujeme nic, co by demokracie v podstatě potřebovala ke svému zdravému chodu. Musíme si uvědomit, že já jsem to kdysi říkal v jednom interview, to jde hluboko do historie, do 19. století, když se emancipovali Maďaři od Rakouska-Uherska, vzniklo Rakousko-Uhersko, tak si v Maďarsku postavili parlament. No a co my Češi, když jsme neměli takovou sílu, abychom se osamostatnili politicky, no tak my jsme si postavili Národní divadlo. A to Národní divadlo bylo vždycky, to byla vlastně naše opozice. To byl vlastně náš parlament a v divadle se prostě, ať už to byly Braniboři v Čechách nebo jiné věci, byla to taková něžná, lehká opozice vůči Vídni. No pak na chviličku za doby první republiky se to divadlo vrátilo tam, kde má mít, to znamená k zábavě a jakési, dejme tomu, kultivaci prostředí. No ale pak se divadlo všeobecně, teď nemyslím Národní divadlo, protože my jsme jako politicky do toho začali rýpat až za dobu, kdy jsem tam byl,
ale už v druhé polovině 80. let to bylo moc pěkné, se zase do divadel začalo chodit s tím, že tam uslyšíte něco, co je proti režimu, a obecenstvo mělo vypěstované velice jemné antény a většina her v těch progresivních divadlech, jako bylo Divadlo na Zábradlí nebo Činoherní klub, byla režírovaná tak, aby v každé hře byl nějaký šťouchanec proti režimu. Konkrétní příklad, my jsme hráli v Národním divadle takový Zingspiel, Zlého jelena od Václava Klimenta Klitzpery. Režíroval to Jiří Menzel a zrežíroval tam takové šťouchance proti režimu. Měli jsme premiéru 16. listopadu 89. A lidi za to 10-minutový standing ovation nám dali. A to je zvláštní, když si to položím vedle sebe, tak vlastně na jednu stranu tehdy prospívalo společnosti nebo ji vlastně k něčemu motivovalo to, že to divadlo bylo nějakým způsobem politické nebo alespoň názorové. Kdežto dneska už se tomu jako mnohdy nefandí, aby to umění bylo politické a vyjadřovalo názor, přiklání se společnost spíše ke konzumování té zábavy. Ale jistě, že tak čím může dneska divadlo šokovat, když v demokracii se ožehavá politická témata řeší tam, kde se mají. To znamená v médiích, v parlamentě, ale to tehdy nebylo možné. Čili lidi do divadla skutečně chodili, aby si v bezpečí tmy a anonymity užili trochu té opozice. A proto jsem taky říkal v nějakém interview, který do švédských novin někdy v prosinci 89, tak jsem říkal, no teď se prostě politická debata vrací tam, kde má být, jak už jsem říkal, do médií a do parlamentu. A nemá se přetřásat v divadle. Proto taky divadla, která dneska nějakým způsobem šokují, tak si vemte, to nejsou obyčejné jenom jako opoziční politické názory. To musí být provokace velice silná, aby se to dostalo do médií, protože politici, co se mému vykládat, divadlo považují za přívažek nebo kulturu vůbec, vidíme to ve financování ministerstva kultury, a protože my jsme prostě insignifikantní kašpárci, ano, o které politici stojí maximálně tak pár měsíců před volbami, že si s nima nechají vyfotit, jako jo. Ale pak veškerá podpora, pořádná podpora kultury prostě končí. Ale tak snad každý politik takový úplně zcela jistě, není. Jistě, že ne. Ale přesto, jestli se mám osobní zkušenost, že vždycky před volbami je jaksi takový větší zájem o fotky s námi. Mm-hmm. Já vím, že vy jste snad v červnu prezentoval novou stranu Václava Klause mladšího, no. Jestli se nepletu. Tak právě když jako se rozhodnete spolupracovat takto s politikem, tak vlastně čím vás musí oslovit? Nebo je to právě ta pověstná práce? Není to jenom práce, pro komunisty bych něco takového nikdy neudělal. Ale Trikolora se mi zdá, když na kraji toho spektra, tak určitě hlas, který je potřebný, protože demokracie pořád je pro mě diskuse a i názory, které nejsou konformní s mainstreamem, by tam určitě měly zaznívat. Víte, my jsme zvonili klíči v tom roce 89 za pluralitu názorů a za svobodné volby. Nejsme jako oni. Prostě komunisti měli být lehce poraženi ve volbách, což se v podstatě stává. Ve volbách. A v dnešní době se bohužel setkáváte s tím, že pokud jsou zde nějaké názory, které jsou nekonformní s mainstreamem, tak někteří lidé, zvláště mladí, protože nemají to srovnání, už jsou připraveni pouze jiný názor, nicméně legitimní, s kterým oni nesouhlasí, označit za fake news, s tím, že by vůbec neměl dostat místo ve veřejném prostoru. To je prostě něco, co jsme si nedokázali tehdy představit, že někdo bude znovu někoho vylučovat kvůli názoru, s kterým nesouhlasí.
prostě ta tendence některé části té radikální označovat jenom jiný názor za fake news prostě, to mně přijde trošku jako zpátečka do tamních poměrů, do tehdejších poměrů. Řeknu vám to takhle, prostě můj profesor marxismu, leninismu na škole, když jsem mu oponoval s tím, že ve chvíli, kdy si budeme marxismus leninismu představovat tak, že on mi říkal, podívejte se, soudru vašu, debatovat můžeme o čemkoliv, ale nebudeme spolu debatovat o vedoucí úloze KSČ. No tak jestliže tam máte potom dogmata, jo, náboženská dogmata, to je něco jako, prostě ano, můžeme diskutovat o čímkoliv a nebudeme diskutovat o svaté trojici a o celibátu kněží. Prostě ten systém má nějaký dogmata. U náboženství je to v pořádku. Dogmata k náboženství patří. Dogmata ale nepatří prostě do politiky. Dogma je podle mě pouze jediné, pokud někdo vyzývá k násilnému převratu, pokud někdo vyzývá k násilí, otevřeně vyzývá k násilí. To je asi dogma, který jsem ochoten akceptovat. Ale jiný názor na fungování Evropské unie, jiný názor na Donalda Trumpa, no to jsou legitimní názory. A ty nelze prostě nějakým způsobem upozaďovat. A ono probíhá to jednoduše. Že opravdu někdy si myslím, že ne u toho stačí jenom výběr hostů do debaty. Konkrétní příklad, před několika dny si pan Moravec vezme do debaty nad výrokem prezidenta Macrona, že NATO je ve stavu mozkové nebo klinické smrti, si tam pozve tři evidentní, artikulované zastánce Evropské unie, paní Jourovou s vysokou funkcí, pana generála Pavla a pana Přibáně, profesora z Cardiffu, což jsou všichni zastánci politiky eura, nechci říkat eurohujeři, nálepky se mi protiví. Ale v podstatě každý jinými slovy říká totéž. Všichni si tam přikyvujou. No co je tohle, prosím vás, za debatu? Tak to je přesně to, jak debaty probíhaly v komunistické televizi. Si tam prostě pozvali předsedu středního výboru a ženu z lidu zasloužilou komunistku. A teď si všichni tři přikyvovali, jak teda opravdu ten agencí a jej Havel opravdu do společného prostoru, veřejného prostoru nepatří. To je směšný prostě. Tak já myslím, že tady asi nejsme zase od toho, abychom kritizovali práci jiných médií a případně to můžete směřovat. Dobře, já to dávám jako příklad. Rozumím. Já ještě bych se chtěla zeptat, když jste tam zmiňoval vlastně, že máte pocit, že určitá část mladé generace není ochotná přijímat cizí názory a pokud se jim nelíbí, tak je označuje za fake news a tak dále. Přemýšlel jste nad tím, z čeho to vychází? Určitě. Proč to tak je? Určitě. Je to několik faktorů. Protože nezažili skutečnou nesvobodu. Přes všechno, co tady někdo vyjadřuje, obavy o stav demokracie a něco. Jsou tady nějakí političtí vězni nebo něco takového. Zakazuje někdo někomu. Ano, jsou tady snahy o cenzuru a tak dál, ale nemají srovnání. Já jsem dal příklad to ze školy. Tam mi taky bylo řečeno třeba, víte, soudruhu vašu, to je nám by třeba nevadilo, kdyby tady, protože jsem říkal, proč tady nepovolíte, aby byl na stáncích třeba časopis Time nebo časopis The Economist, proč nedovolíte západní tiskoviny? Nechte lidi, ať si udělají obrázek sami. No to nejde, soudruhu vašute, podívejte se. Vy jste jedničkář, máte jedničku z marxismu, leninismu, to nebylo nic těžkého prostě. Tak vy víte, jak vlastně číst ty zprávy. Vy jste dobře vyzbrojen ideově, ale my to necháme číst obyčejným lidem zvenkova a ty si tam ty lži přeberou. Analogická situace s dneškem, když někteří lidé prohlašují prostě no jo, lidi na venkově, ty prostě se nechají zblbnout různou propagandu a tak dál. Tehdy to bylo, to jsem říkal v tom rozhovoru u vás, ideodiverzní centrály západu se snaží podkopat
rozkopat jednotu socialistického tábora míru a tak dál. Prostě úplně debilní propaganda sovětského typu. Všechno, co bylo z Ruska, bylo slovo boží, všechno, co bylo od Reagana, bylo od ďábla. A teď někdy se setkávám s tím, že ta propaganda je stejně blbá, akorát s opačným znaminkem. Marku, napadá mě, nechtěl byste do politiky? Ani náhodou, ne, opravdu, ani náhodou. Já bych tam nevydržel ani hodinu. A řeknu vám příklad. Můj spolužák Martin Stropnický, který je teď velvyslancem v Izraeli, tak čas od času jsme si volali a tak, já jsem mu říkal, že tě obdivuju, jak to v té vládě dokážeš vydržet a tak dál. A on potom v jednom je to těžký, říká, proto jsem taky odešel do diplomatických služeb, protože tam ochraňovat zájmy České republiky je prostě evidentní a nemusím tam bojovat. A říkal to v nějakém interview té zpovídajícímu, tomu zpovídajícímu, víte, já už jsem nebyl schopen fungovat v tom kazi světě. Víte, když za váma přijde někdo z opoziční strany poklepe vám na rameno a říká, tak co Martine, co děti, co žena a tak dál. Hele, já jsem ti chtěl jenom říct, my samozřejmě víme, že ten zákon, který prosazujete, je potřebný. A snad si nemyslí, že proto zvedneme ruku z opozice. My si počkáme na to, až to navrhneme my. A jinak dobrý, jo, žena, děti, no tak fajn, tak ahoj Martinku a tak. Přece tam má jít o to, jestliže je ta jedna věc nebo nějaký zákon potřebný pro republiku, tak pro boha mě musí být jedno, z jaké jsem strany nebo z jaké strany je předkladatel, protože víte, co je napsáno na té budově ve Sněmovní ulici, kde sedí kde sedí senát, myslím. Ano. Poslanecká sněmovna, ta sedí Poslanecká sněmovna na Malostranském náměstí. Na Malostranském náměstí. Ano. A senát sedí ve staré budově sněmovní. Víte, co je nahoře? Na té budově? Zkoušíte mě. No, neskouším, jenom se ptám. Třeba to můžete vědět. Tak já vám to řeknu. Tam je nápis prostě z minulého tisíciletí. Salus republice suprema lex esto. Přeložíte mi to, Marku. Přeložím, já měl ještě latinu na střední škole. Zdar republiky budiš nejvyšším zákonem. Dřív tam bylo něco jiného, ale v 28. roce po vzniku Československa se to předělalo na tu republiku. Nevím, jestli to tam bylo, jestli tam bylo salus patrie, myslím, zdar vlasti. A teď je tam salus republice, suprema, čili zdar republiky budiš nejvyšším zákonem. Takže proto bych v politice nevydržel. Ani tak to den máme, v profesionální. Jasno. Dobře, tak a opravdu, budeme. A opravdu, jestli náhodou mě někdo zlanaří do politiky, pak si mě sem pozvěte a rozcupujte mě na hadry. No a Václav Klaus mladší to neskoušel, když jste právě pro něj moderoval to představení? Já jsem mu řekl rovnou taky, jako nepočítejte s nějakou mou aktivní úlohou. A to bych řekl každý politický straně. No, tak pojďme k tomu herectví. Protože, to pardon, jsem si i vědom toho, že v dnešní době politika nepotřebuje herce. Politika potřebuje především asi ekonomy a opravdu politology, ale potřebuje hlavně lidi, kteří mají nějakou vůli k moci. Protože vydržet tam tyhle ty hrátky, to vyžaduje jisté nastavení duše a charakteru. No, to tak není to můj šále kávy, tím to můžeme skončit. Když už ne tedy politikem v reálném životě, tak ale politikem alespoň na chvíli ve filmu a právě v tom filmu Amnesty, o kterém jsme na začátku mluvili. Vy tam hrajete profesora Černého, katolického disidenta, politického vězně a později ministra vnitra. On tam v tom filmu stojí před takovou zajímavou volbou. Zdali zasáhnout proti spoluvězni, který mu vlastně pomáhal. To je celkem velké morální dilema. Musel jste ho řešit i vy sám v sobě? Dilema. Myslíte v tom filmu? Nebo někdy ve svém osobním životě? Jestli jste se zamýšleli, jak byste vlastně v jeho roli nebo na jeho místě se zachoval? Je to klasické morální dilema. To si musí každý člověk vyřešit sám a já jsem tam neměl moc přemýšlet o tom, co bych tam dělal, protože mi to předepisoval scénář.
Ale jestli dovolíte, tak se vám o takovém klasickém morálním dilematu můžu zmínit. To se mi stalo v mém soukromém životě. Můžu? Pokračujte, samozřejmě. Po roce 85 přišel jako šéf Národního divadla profesor Milan Lukeš, komunista, ale velice rozumný komunista a uznávaný shakespearolog. Pod jehož vedením opravdu tehdejší Národní divadlo od roku 85 získávalo zpátky ten kredit a dovolím si říct, že v druhé polovině 90. let bylo Národní divadlo jedním z nejprogresivnějších divadel v Praze. A tento profesor Milan Lukeš mě na konci sezóny 89 oslovil v místní kantýně s tím, jestli nechci vstoupit do strany. Že samozřejmě znám moje názory, protože jsem nechtěl chodit na 1. máje a že samozřejmě je mi jasné, že politické karty jsou rozdány na 100 let dopředu a že ta strana se nedá reformovat jinak než zevnitř. Jo? Tak mi v tom pojďte pomoct. Čím jste mu argumentoval? Já jsem mu argumentoval tím, že kdyby byl člověk, kterého si nevážím, tak mu rovnou řeknu ne. Ale to je člověk, kterého si vážím, který prostě opravdu tehdy to divadlo řídil moc dobře a vím, že je umírněný a já nevím co všechno, tak jsem ho požádal o 24 hodin na rozmyšlenou. A měl jsem klasické morální dilema. Vstoupit a pomoci dobré věci, snažit se rozkládat stranu zevnitř. No, volal jsem nejrůznějším lidem a tak dál, dostal jsem tak některé názory, běž tam jasně, prostě kdo jiný, to prostě to je dobrý, to tam jako a jiný zase se zbláznil, to prostě nemůžeš, prostě se zločineckým spolkem se nemůžeš domlouvat, to nejde prostě. No. Načiž jsem se po bezesné noci přiklonil k tomu, že když jsem se tam s ním sešel, tak jsem mu řekl, pane profesore, moc mě to mrzí, nezlobte se, ale já prostě věřím tomu, že ďábel si nebere půlku duše, takže ne. Zklamal jste mě svým infantilním přístupem. No a za necelý půl rok tady byl 17. listopad. No, ale vy jste podepsal několik vět v srpnu 89. Já jsem podepsal několik vět. A tím jste mu radost asi neudělal. A v té taky době ne, ne. V té době to samozřejmě profesor Lukeš věděl, ne, počkejte, já jsem je podepisoval až s nástupem do nové sezóny. Já jsem podepisoval několik vět v září nebo koncem srpna 89. Ano. No a záhy poté jste byl předvolán do Bartolomějské, jestli se nepletu. Tak to byl legrační výslech, no. Legrační. Hodný a zlý policista a tak. A tam už to bylo takové, víte, tam už to bylo takové opravdu no, tragikomická si ne, prostě no teď možná trochu bizarní. Na cestě, ale ono to bylo po filmu, až po filmu samozřejmě Pěsti ve tmě. No to bylo dávno po dávno filmu Pěsti ve tmě. To bylo rok 86. Jestli jak to, v nadsázce si můžu dovolit, tak jestli se vás třeba trochu nebáli. To pochybuju, ale bylo to groteskní. Víte co, tam já to zkrátím, bylo to bizarní a tak. A on říká, vy tam jako ze vším souhlasíte? Já říkám, abych s tím souhlasil o slovo od slova, tak bych si to musel sám napsat. Ale v zásadě ano, s tím souhlasím. A teď ten policajt si představte, že udělal něco takový jako... No hele, my tady teda taky ze vším nesouhlasíme, jo. Ale máme to těžký, to víte, prosím. Říkám, no jo, ale... A pak říká, tak co, víte, jak to uděláme příště? My vám nepošleme ten dopis modrým pruhem. Já vám zavolám, vaše číslo známe a sejdeme se ve Slávi, jo, jen tak jako na pokec a tak. Já říkám, no to mě asi budete muset poslat ten dopis modrým pruhem teda. Říkám, pochápu, no. A co, se píšeme to? Tam to se ptáte vy mě? Profesionál? Psací stroj? Možná někdo ještě pamatuje ten zvuk, když se ten list z tý to to zmuchlal a hodil přede mnou do koše. Víte co, a třeba jsem si říkal potom, kdyby mě se mě neptal, sepíšeme to a sepsal a dal mi podepsat to, že prostě, co jsem vlastně vypověděl, že jsem nevypovídal v podstatě. A k tomu podpisu by si potom připsal prostě, že jsem ochotně vlastně souhlasil s nějakou spoluprací nebo něco.
Takže já jsem opravdu, kdo to nezažil, tak snadno odsuzuje. Věřím tomu, že se i tohle spoustě lidí, kteří se takhle prostě podepsali, mohlo stát. Ale znovu už vás kontaktovat nestihli právě kvůli listopadu. Nestihli. Možná byste měl o další historku navíc. Jo. Já jsem si všimla, že vy jste si zahrál v seriálu HBO Protiúder. To je ve Velké Británii obzvlášť celkem populární seriál. Teď už byla, myslím, jeho sedmá řada, jestli se nepletu. Já myslím, že se on nevysílá na HBO, to se pletete na Sky One. Aha, tak možná právě tady v Česku, ale ještě nevím to přesně, to uznávám. V Česku byla Mafie. V Česku byla McMafia. No a já jsem se právě chtěla zeptat, koho v tom Protiúderu hrajete, protože oni zahraniční produkce vás rádi škatulkují. Tak no, jestli je tomu i v tomto případě, to je to tak naprosto, stejně. To je to naprosto běžný. Ve Strike Back hraju plukovníka FSB, velitele rezidentury v Kuala Lumpur. V Malajzii. Máte už jako nějaký mustr možná v hlavě pro tyto role, jak se k ním postavit? Jistě, to je velice jednoduché. V zájmu toho, jak se Amerika zbližuje s Čínou, tak dneska už padouši dlouho nejsou Číňané, ale jsou to opět Rusové. Mm-hmm. Toho Číňana byste asi nezahrál. Pokládám to za řečnickou otázku. Samozřejmě, ale čínskou produkci vy jste se vyzkoušel už, jestli se nepletu. Jo, tady točili asi před 3 lety v podstatě takovou asijskou verzi Ocean Eleven. Mm-hmm. No a parta sofistikovaných čínských klůniů a Bradu Pittu kradla nějaký diamant. Mm-hmm. A liší se v něčem to natáčení právě s Číňany? Proč myslíte, s Číňany vedle koho? Tak mnohdy se říká, že jsou pracovitější, pracují rychleji. Svět show businessu a natáčení filmu je v podstatě identický. To jsou niance jenom v tom, že kde je víc peněz, tam se o vás líp starají, kde je méně peněz, tam vám nejsou schopni poskytnout ten komfort, ale ten styl natáčení, ten je dneska globálně stejný. Hmm. No a vy ten filmový plac vlastně znáte už od dětství. Jestli se nepletu, tak vy jste hrál ve filmu poprvé ve 4 letech. V 5. Takže vlastně vy to srovnání máte už mám, jako já jsem v show businessu 54 let. No byla to láska na první pohled v těch 4-5 letech, kdy jste se ocitl na place? No... A tady za mnou, myslím, můžete vidět i fotku možná. Za váma vidím sám za sebe. Za náma nejsou, ale jsou před námi, diváci je vidí, přesně no to už tak. To není začátek úplně, to už jsem byl ostřílený. To byl ostřílený herec. Filmař, to je rok 1973 a film Přijela k nám pouť. No měl jste to rád tehdy jako to dítě? Měl. Neotravovala vás ne, to ne, nějak? Ne. Protože předpokládám, že to byly letní prázdniny. Tohle byly nejkrásnější prázdniny mýho života. To se točilo v Českém ráji a opravdu bylo to nádherný 2 měsíce. Protože jsme tam byli parta spovykaných kluků, který v podstatě neměl kdo hlídat. Jo. Takže No ale krásný. Potom mě tady překvapí, že vy jste vlastně v dalším rozhovoru řekl, že to rozhodnutí na Damu nebylo ale srdcová záležitost, že to bylo rozhodnutí racionální. Tak kdy se to proměnilo? Proměnilo se to v pubertě samozřejmě. Začal jsem hltat filozofii a chtěl jsem jít na filozofickou fakultu. Chtěl jsem být filozofem. A když ne filozofem, tak ještě malířem, protože jsem byl celkem úspěšný jako malíř a kreslíř. Z té filozofie mě vedlo moje vlastní poznání, že nechci mít 4 roky marxismu, 4 semestry marxismu a z něj 0,5 semestru kritický náhled na současné buržoazní filozofické směry, takže ne. A z toho malířství mě vyvedl můj otec, který mi říkal, jo, je to dobrý, ale nemáš sitzfleisch. To, že tě jednou za 2-3 měsíce chytnou 2-3 kreslení, to není dobrý předpoklad. Prostě ty tomu nedáš všechno a skončíš jako nástěnkář v ČKD. No tak potom třetí záležitost, která přicházela v úvahu, neboť pán Bůh mě nenadělil skutečně mozek na čísla. Já jsem otřesný matematik. Tam mě pronásledovala a jiné exaktní předměty, fyzika, chemie, nebyl můj šálek kávy. Měl jsem rád češtinu, měl jsem rád dějepis.
No a hrál jsem v těch filmech, tak jsem si podal přihlášku na Damu. No. Ale říkám, byla to už byla volba hlavou, nikoli srdcem. Srdce mě táhlo na filozofii. Ale přitom Damu bývá pro asi většinu těch uchazečů, kteří touží tam mít, právě tou srdcovou záležitostí. Všichni jim to vymlouvají, říkají, že se tam nedostanou. Mm-hmm. Vy jste tomu věřil, že to vyjde? Já jsem si věřil, že dostanu, protože měl jsem i hodně načteno, baví mě poezie, baví mě analýza textu. Čili a hlavně taky tam ta volba srdcem bylo v tom, že jsem věděl, což pro mě bylo důležité, že když nebudu mít ambice stát se ředitelem činohry nebo něco, budu pouze řadový herec, tak tam byla velká šance, že budu pracovat, aniž bych byl členem strany. To pro mě bylo důležité. Mm-hmm. Jo. Proč jste se vlastně rozhodl z toho divadla odejít? Vy jste odešel po 7 letech? V Národním divadle? Ano. Jednoduché, no tak za prvé, to, co mě tam taky bavilo, bylo to, že jsme vlastně pořád rýpali do režimu a bylo mě jasné, že po změně poměru, a znovu se opakovat, se politika vrátí do parlamentu a do médií, tak budeme hrát už jenom tu zábavu v úvozovkách. A to mě až tak nevzrušovalo. A navíc, ten hlavní impuls, přijeli jsem zahraniční produkce, především americké. A pro mě, který jsem strávil na Vandru rok a půl a přijel jsem s angličtinou, docela dobrou, tak to byla úžasná konkurenční výhoda, protože lidí v mém věku, kteří hovořili anglicky plynně, těch bylo jenom pár. A těch nabídek z filmu bylo spousta, no tak jsem ukončil bez hořkosti svých 7 let v Národním divadle a odešel jsem na volnou nohu. Vy to nazýváte Vandrem, ale vy jste tam i studoval herectví. Ano, dočetla jste se správně. Člověk by měl odcházet na Vandr po skončení střední školy nebo maximálně po absolutoriu. Jo, předtím, než začne pracovat. Já jsem tam odjel ve 30 letech, protože jsem potom vždycky toužil prostě poznat cizí země, jazyky a tak dále. Takže já to nazývám pozdní Vandr, i když jsem v rámci toho stipendia, které jsem obdržel, studoval rok v New Yorku na Lee Strasberg Theater and Film Institute a potom jsem šel režírovat Ochotníky do Missouri v rámci postgraduálu, ale byla to hlavně kulturní zkušenost. No ale přece jen asi musel být nějaký rozdíl mezi tím, jak vás vzdělávali třeba na Damu nebo připravovali na tu profesi a co jste potom zažil tam? No. To byl paradox. Víte, u nás v té době ještě pořád, já jsem studoval 79-83, byl hlavní uměleckou disciplínou byl socialistický realismus, nebo stylem, který se měl vyučovat. Ale ve skutečnosti už to vlastně nikdo neučil. I když jsem měl za hlavní profesory 3 komunisty, Buchwaldka, Brázlovou a Laurina. A paradoxně, v té škole v New Yorku jejich zakladatel Lee Strasberg se považoval za žáka Stanislavského, což byl hlavní teoretik socialistického realismu. Tak abych se setkal s čistokrevným, 100% ryzím, kvintesenciálním socialistickým realismem jsem musel do Ameriky, protože tak se to tam vyučovalo na hodinách herectví. Já jsem z těch hodin utíkal, jak jsem mohl a chodil jsem tak často za školu, až jsem dostal varování, že mě seberou stipendium, protože v té škole jsem málo. Já jsem radši vyrazil do New Yorku, do ulic, kde prostě to bylo divadlo, to byl život a ne socialistický realismus na hodinách herectví. To by mě zajímalo, nebo tak jako nutí mě to k zamyšlení nad tím, s čím byste se asi setkal na vysokých školách v Americe dnes a možná i na těch hereckých. To je, víte jestli co, to se to vlastně posunulo. To už je, nemám ponětí, je to už 30 let, ale že americké univerzity jsou zachváceny prostě radikálním levičáctvím, o tom se můžete dočíst každou chvíli. Jedna z takových věd už starých bylo, že není známo, kdy umře poslední komunista v Sovětském svazu, ale poslední komunista na světě určitě umře až jako profesor americké univerzity. Tušíte, kdo byl autorem? Uh-uh.
Příští rok vejde do kin výpravný mezinárodní snímek Jan Žižka, režiséra Petra Jákla. Vy v něm hrát budete. Je to velká zahraniční produkce. Hrát? Já tam tak přihrávám. Já mám marginální roli. Ale tak možná přesto důležitou? Neřekl bych. A prozradil byste nám jakou tedy? Je to poradce krále Václava. No ale přesto možná budete... Sekretář. Takže jsem neříkal poradce, promiňte. Možná jste mohl sehrávat celkem důležitou roli pro právě Petra Jákla, protože máte se zahraničními zkušenostmi. To je, pravda, ale skutečně delší. Ta role je marginální. Dobře. Tak to otočím trochu. Zajímalo by mě z vašeho pohledu. V těchto filmech se často, které jsou zamýšleny spíše pro zahraniční publikum nebo na vývoz, se ty dějiny někde trochu marginalizují, zjednodušují. Jak souzníte s tím vlastně? Myslíte si, že to je dobře? Je to jediný způsob, jak předat ty naše menší dějiny těm velkým mocnostem? Víte co, je to velice složitá otázka, protože film je prostě otázka show businessu. Proto tam ta historická, skutečná historická linka nemůže hrát hlavní roli, protože to není dokument. To není film, který se snaží vykládat historické souvislosti a okolnosti. Tohle je show business a ten film musí být hlavně zábavný. Já si vzpomínám, jak jsem odcházel naprosto rozčarovaný ve Vídni o prázdninách roku 89, kdy jsem se dostal na devizový příslib prostě ven. Tehdy už říkám, rok 88 už to nebylo tak přísné, stálo mě to asi 500 korun na úplatku tehdy. A byli jsme ve Vídni s kamarády na filmu Nesnesitelná lehkost bytí. Já tu Kunderovu knihu znal a odcházel jsem prostě rozčarováně takové lehké slovo. Jak to prostě ty Američani pojali, s jakým nedorozuměním pro skutečný prostě život u nás, jaký tam byly limonádový a sirupový prostě věci, které neodpovídají prostě té realitě. No ale pak jsem si uvědomil, ten film se netočil pro našince, se netočili pro znalce poměrů, ten film se točil pro amerického diváka, který prostě o tom tu povědomost nemá, a aby přišli do kina, no tak to je takový. Já si taky myslím, že film Žižka nebude především o historické pravdě a fenoménu Jana Žižky, co by válečníka prostě. Ale spektákl to bude. Naprosto spektákl to bude a naprosto to chápu. Ten film je určen pro většinové diváka a Petr Jákl, pokud vím, tak má ambice, aby se to promítalo hlavně i u nás, ale aby to mělo úspěch i venku. Nenadarmo prodal ty práva americkým producentům. Myslíte, že je ještě nějaká zásadní osobnost českých dějin, která by opravdu měla být nějakým způsobem předána těm zahraničním divákům a doposud nebyla? Hezká otázka. Já si myslím, že pokud by se našel vynikající scénárista, tak tady máme úžasnou postavu našich dějin a tu je Valdštejn. Chtěl byste si ji zahrát? Obávám se, že už je pozdě. Myslíte? Tak v dnešní době možná by to šlo. Bylo by to krásné, ale vůbec ho to neuvažuji. Každopádně si myslím, že Valdštejn je fascinující postava našich dějin, nejenom našich i evropských dějin. No nebo se toho scénáře můžete ujmout vy? Ne, děkuji, nemám takové ambice. Marko, já vám moc děkuju za váš čas. Ať se daří všem projektům a hlavně teď filmu Amnestie. Děkuju za pozvání a zvu všechny do kin na film Amnestie. No a za čas děkuju i vám, divákům iDnes.cz. Těším se u dalšího rozstřelu.